get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám do dalšího videa. A dneska tady máme aktulky. Já se omlouvám, já jsem je včera už nestihla, protože byly jakoby pozdě. A tak, a už prostě nebyla taková ta nálada a energie, takže jsem to takhle posunula. A jo, vrhneme se na to. Ani tyho jsem nevěděl, že jsou tady takhle všechny ty nový koně. Švédí, hustý, kterých je docela dost. A pojďme se tady na to pustit. Fakt netuším... Teď to hezky problikává. Fakt netuším, jak ty questy mají být dlouhý, jo, ale zkusíme se to udělat nějak rychle tak. Plus ještě byl přidán do aplikace Traken, flekatej. Potom je trh u Fort Pinty. A pak ještě, to přemýšlím, ještě pejsce nějaký jsou nový přidaný. A to je za tyhle aktualizace, myslím, že tak nějak všechno. Tak, a pojďme se tady na to vrhnout. Máme tady hug. Nevím, co to je za jméno, nevím, jak se to čítá, takže samou. Je to zvláštní. Oh, sakra, tak jsou za ty, za XPčka. Jsem si měla říct nevytrénovanýho koně, protože myslím, že tady Marble je vytrénovaná, nejsem si pejsta. No to je jedno. Tak, co jsem tak pochytila? Tak by měl být, nebo měli bychom dělat jakýsi ranč nebo výběh, teď se úplně nejsem jistá pro to Starbreed, nejsem si teď úplně jistá, ale něco na tenhle způsob, ale měli bychom prostě stavět ranč, takže OK. Zároveň si myslím, že je to hodně velká škoda, že to stavíme ten ranč jakoby tady, že ho nestavíme na opuštěné farmě, která je na pláni. Každopádně fakt nemám tušení, jestli je to příběhově, že je tam prostě ta farma opuštěná a že to bude něco víc, nebo jak to mám říct, že prostě je to vymyslený zase nějak jinak. Každopádně tenhle ten koncept prostě už jsem kdysi slyšela, že by lidi chtěli, že jako budeme opravovat ranč a tak. A právě byla to narážka na ten, na tu stáj, na té louce, takže tak no. Ale tak když už tady je to graficky asi hezčí, tady podle mě budeme odstraňovat ty kameny, co tam jsou. A jo, prostě dáme dokupy tenhle ten ranč. A jsem upřímně dost zvědavá, jak to bude vypadat. Hodně zvědavá. Stromečky. To je hezký. Tak. Omlouvám se, když tak za Facebook teďkon bylo. A jo, tak. Přijde ještě jedna zpráva, ano. Omlouvám se, jsem to zapomněla vypnout. Chci to schovat. Dobře. Tamhle je nástěnka a tam budeme asi dostávat evidentně nějaký úkoly. Koukám, že tady jsem se zrovna, jsou samý bílý ty, já jsem neviděla, jakýho koně se mám vzít a na snou jsem tady dlouho nebyla. OK. Může si to označit všechno, ať rovnou prostě jako... Jo. Dobře. Super, tak jo, jdeme na to. Budeme takhle plnit úkoly. Teď to vypadá fakt jako klasický. Teď to vypadá jako klasická RPG, prostě jako by se... Já jsem si ten seznam vypla. Vypla? Halo? Nevypla? Proč to nevidím? No to nevadí, nevadí, nevadí. Tak, pojďme teda na to. Jep, jak jsem říkala, kamínky budeme od to hodin dávat. A budeme si muset sesednout. OK. To je jaký zasekaný načínání, nějaký divný. Ty krásu, jako ta holčina se toho nebojí, jako zvedla takový těžký kámen jen tak, docela Rambo. Tak. Tak, kolik jich 10, jo? Dobře. 10, stage 1, stage 2. Co jsem tak slyšela, nebo co holky včera psaly, že jim to zabralo někomu 20 minut, někomu hodina, takže fakt jako netuším, to je podkované. Ne, to je rozpadlý plot. Že? Jo. Takže evidentně to bude podle každýho asi. No, uvidíme. Já bych byla ráda, kdyby to bylo co nejdelší. Nicméně už mám natočenou i sestříhanou i vyrenderovanou kupovačku koní, ale chtěla jsem nejdřív dát ty aktulky, chtěla jsem je dát ve středu, ale prostě jsem to nestihla. Takže dneska budete mít aktulky a přemýšlím, že v pátek nebo v sobotu kupování koní, ale asi to dám na pátek, jako takový, takovou, řekněme, u vozovkách oslabičku, už je konečně zase víkend. Omlouvám se, asi zase přijde další zpráva na Facebooku. Takže tak. Jo, uvidím. Asi to dám pátek. Máte rádi kupování, bude tam tajný hostík. A... OK, tak si zasedni. Tak. A
si můžete typovat, jak jestli tam budete. Co byli na streamu, tak to asi dávno vědí. I vidí, jaký budeme mít koníka a tak. Ale to nevadí. Jsou tu někteří, kteří ani netuší. Oh, to je hustý. To se mi líbí. Co jako naše postavička je borec, že to takhle dokázala sestavit. Ale to je hustý. To je box na mytí. To je libový, to je hustý. Tak, a tohle je tady hotový. A pojďme tady opravit i tohleto. Tady je hustý, že nemusíme jít někam, jako, já nevím, do lesa na dříví a takovýhle fakt, jako, že by to bylo podrobně někam sbírat kameny a tak, je to takový rychlejší. Ale zároveň je to možná i škoda, i když by to bylo asi spíš pak už otravný, ale jenom tak jako z principu. Ha, další mycí box. To je hustý. Líbí se mi celkově ten styl tady toho ranče, jenom ty základy a tak, tak to se mi hodně líbí. Tak, stage 1, nevím kolik to má stage. Typovala bych tak 4. Jo, dáme si odhad 4. Říkám, ještě jsem to nedělala. Myslím si, že vy už jste to asi dávno dělali, protože přece jenom asi ani nechci říkat, že máte kratší školu, protože v mém případě to úplně asi není pravda. To jsem nechtěla, co blbnu, úplně nesoustředím se. Tady záleží na dnech, některý jsou jakoby delší, než se dostanu doma, než třeba někam, pokud někam jdeme po škole a tak. Ale rozhodně je to volnější. A tak dále, chtěla bych natáčet víc a tak. Jenom teď prostě, jak nebyly ty aktulky, moc se toho nedělo a tak, tak to bylo taky složitější. Ale zase budeme natáčet Laru a tak, další boxík. To už není mycí, tam už není hadice. Teď se nejsem jistá, že jestli ten třetí taky náhodou nebyl jenom klasický. Jo, shodila jsem se natáčení, tak doufám, že to natáčí dál v pohodě. A jo, stage 1 je hotová, takže teď jdeme odezdat questík. Ta mapa upřímně je o dost líp provená a je to takový přehlednější, než jenom prostě, že tam dali žlutou tečku. That's it. Tak jo. A teď zase půjdeme k té nástěnce. Tady podle mě budeme sbírat ty věci a něco z toho možná i dokonce stavět. Uvidíme. Tak, stage 2. Vezmi si to všechno. Tak, a jdeme na to. Jo, my oblku, co jsem říkala. Takže budeme opravovat plot. Keříky tady budeme trhat. OK. Dobrý je, že na to nemáme nějaký náčiní, že byste museli otravně prostě přetahovat něco. Jenom na to klikněte a ona to udělá, což je celkem fajn, to už jo. Tady opravíme tohle. To se nepovedlo. Dobrý. Takhle, ona to náčiní jako drží, ale nemusíme to tam dávat, což je dobrý. Tak. Hustý. Ještě? Dobře, tak ještě něco budeme. Jo, aha, to bude jako ta hustý. Wow. A pojďme ještě. Škoda, že to není. Je, to je hezký, ten znak, to je hezký, fakt. Křídla, to jo. Zarvání křídla v sesku. Wow. Vypadají dost líp než ty papírový, co máme, když jsme v té, ve vzduchu prostě, já nevím, jak se to tam teď jmenuje. A teď tam máte taky ty růžový papírový prostě křídla, tak to vypadá strašně. Nevím, jaký grafik to tam dělal, ale je to dost smutný, upřímně. Jako udělali o dost prostě horších nebo těžších grafických věcí, než aby udělali křídla s prominutím. Takže já si myslím, že to byla spíš taková škoda, doufala jsem, že to jako příště vylepšej, ale to se nestalo. A teď jsou ty hafani. Ví. No, hafíci. Já na tohle moc nejsem, takže se tady jenom můžeme prohlídat. Ale tady ten hezký. Tady ten černobílej. Ale když, já nevím, tady ty psy, jako ta rasa, jak to má takový ty vousy, tak se mi to úplně nelíbí. Sebereme větev, evidentně. Pojď, sbírej, tak. Je, tady hezký sedánek. Tady se budou hrát hezky příběhy. A celkově i natáčet by se tady mohlo dost hezky. Takže jo. To je hustý, jak vidím na mapě, kde mám toho koně, to je taky dobře. Tady zdravím Kristen. Tak, já se omlouvám, ale teď to potřebuji fakt dotočit a co nejrychleji to jít ještě se stříhat a vyrenderovat, protože už teď máme okolo 4. hodiny. Takže jo. Snad to stihnu tak, jak bych chtěla. Doufám, že jo. A tohle sebereme. Tohle je docela delší stage, mi připadá. Takový pomalejší. Je tady toho moc. A asi je to lepší, než kdybych nesedala a zasedala na koně. Prostě jenom tady pobíhám a klikám. To je lepší.
domeček. Mě by zajímalo, jestli budeme tamhle tu budovu nějak upravovat. Já se doufám, že jo. Protože to by to bylo dost hustý. A tamhle ten černý kůň. A to mě by zajímalo, to jsou hráči asi. Jo, takže se tam dá dát i vejít. A tady to je teda klasický box. Takže tady to je klasický box, evidentně. A tohle je na mytí. Tady máte jako tu. To je hustý. Tak, keřík. Kolik nám chybí ještě keříku? 8, teda tvojí, 3. Blbnu. Tam je ten modrý kůň s hvězdičkou. Já chci taky modrý kůň s hvězdičkou. Proč to má nějaká holčina, která je NPCčku? Nesmrtí, co se mi plakal. Její ho ukradnu, až bude v noci spát a nebude to čekat, tak ji očmejznu. Ne, dobře, nebuďme zlí na malý holčičky, co mají své vlastní koníky, který... Mají hvězdy na zádech! Já chci taky. Ne, dobře, nebuďme agresivní. Uklidníme se, nádech, výdech, jo? Žádný solty tady. Pojďme si radši uklízet tady větve, když ona si tamhle stojí s úžasným hvězdným koněm, který ho my mít nemůžeme. Ale to nevadí, nikomu to nevadí, to víš, že ne. Všichni jsme spokojení, protože tahle hra je skvělá. No tak, ne. Dobrý. Buďme hodný, mějme se rádi. Tvořme lásku. Tak, teď musíme až nahoru. Jezus. Pokrutý mrchy, dík. Díky, starstivý tým. Já to koně chci taky. Nesnáším to, fakt ne. Tak, pojďme se radši opravit plot, to nás uklidní. Tak. To jinak, opravili jste takhle někdy plot, nebo natírali jste plot, prostě taková basic, jakože taková klasická věc. Já nevím, já jsem upřímně snad... Já jsem natírala snad plot na chatě, ale to byl jakože pletitý plot, to nebylo z dřeva. Ale nikdy jsem pořádně jako takhle fakt, že bych dávala k sobě dřeva a udělala z toho plot, tak to ne. Maximálně, když jsem byla menší, tak nějak dokonce vím, že jsem si z párátek jako udělala jednou ohradu, že jsem si prostě dávala k sobě a nějak jsem to slepovala a tak. Tak něco takového jakože jo, ale jo, jdeme na tohle budovu, hustý. Ale jinak ne. Někde je spadla větev ještě, já nevím kde. Nevadí, třeba bude někde tady, když asi pochybuju. No, nevím co udělala, ale budíš. Ještě jedno. Pokračování. Máme nějak opravit ještě staj. Jasně, chápu. To je tady ta. No a někde ještě máme... Máme nějaký nepořádek. Ale nevím kde. Tenhle krásný koní. To jsem si chtěla původně vzít, ale netušila jsem, jestli jú nebo ne. Tamhle je to křoví. Ne, já furt schazuju si hru a doufám, že to nekazí nějak natáčení, protože bych byla naštvaná. Doufám, že ne, mě to kdysi mi to jako nešlo pak spustit znova ta hra, nebo přepnout si sem, když mi to takhle spadlo. Takže doufám, že teď je to úplně v pohodě a že se nic neděje. A jo. Už je hotový všechno teda, nebo chybí mi něco? Aha, ok, my to máme opravit celý. Musím slíst, nebo to nevadí? Já budu muset slíst asi, jo. Tak jo. Juuu. Ještě něco? Hotovo. Hustý. No, vypadá to bude slíp, jo. Teda. Tak hop, a jdeme odezdat další, uvidíme, jestli bude nějaká další stage. Nejsem si jistá, jak dlouho natáčíme. Zase jsem si to schodila. Dobrý, pojď. Já doufám, že to fakt něčemu nevadí. Já bych si měla vypínat druhý monitor, když natáčím, protože já vždycky kliknu omylem vedle. Jelikož jako ostatní hry to úplně tak nemají, ale mě to vždycky vyskočí z té hry. Teď já jenom kliknu a vždycky mi to spadne, takže je to na prd. Juj, ahoj. To je nějaký nový zbarvení, ne? To neznáme, nebo jo? Čel kůnu. Pojďme za koníkem. Tak. My ho máme chytit? Ne. No tak. Pověšnou. Utěkej! To je stejně jedno, to prostě někam dojedeme. To je naprogramovaný, aby jsme ho nechytli, podle mě. Asi někam dovíst. I když. No, nevypadá, že bychom ho úplně doháněli.
Ono prší? Proč ne, no prší? Cože? OK. Oh. Já říkala, že nás chce někam dovíst. Je tohle hezká animačka. Oh, tady roztomilej, to má krásnou barvišku. Je. Yeah. Těmhle animacema se jinak dost polepšily, takže jako skvělý. Aha, já jsem asi neměla nalejzat. Nevadí? Když asi vadí? Jo. Já slezu. Dobře, právě mi to droplo úplně na malý FPS, nevím proč, ale droplo to. Tak je, to budu muset asi... No, nevím proč mi to tak divně se seká, ale... Ježiš, jak ho vzal! LOL! Hustý. Startuju, a nevím, jestli to slyšíte ty zvuky, já to slyším hrozně málo, takže vy taky asi moc neuslyšíte, ne... Mě to hrozně droplo FPS, jak prší, tak mi to strašně padá. Neskutečně mi to úplně se až zasekává, takže já doběhnu do té stáje a ozus. OK, tady už jenom tak jako poprchává, tak uvidíme. Bez natáčení mi to jelo jako úplně v pohodě, nevím proč to. Proč se to takhle divně to, jestli se to náhodou nebaguje, jak mi to padalo. Tak doufám, že to nebudu muset resetnout, protože to bych nerada, už bych asi byla radši, kdyby to už bylo nějak tak všechno. Emergency. OK. Jdeme to vyzkoušet. Je, ahoj. Dobře, tak si zasedni. Hop. To bylo nějaký zpomalený úplně zasednutí, ne? Tartar. Jo. To je roztomilý. Mě to hrozně padá, ty FPSka. Nevím proč. A to budu muset resetnout, tu hru. Co? Dobře, tak jsem tady a doufám, že už to bude v pohodě, musela jsem resetovat celý počítač, ale už se to konečně drží zase na klasických 50, 40. Takže dobrý. Sice jsem to chtěla mít rychle skrkle natočený, ale nevadí. Bude to trošku díl, ale nevadí. Jo, se jako hladí. Máme tady nějaký, řekněme, test. Jestli asi umíme... Vám říct léčit koně? Nevím. Tak nějak. Jo. Pojďme tady dál. Hop. Tam je ten mlín, ne? Jo, a tady by se měla dát, myslím, že dát nová stáj. Ale já asi zůstanu na svém klasickém místě. Jo, teď ji budeme umýt. Na svém klasickém místě, protože... Já jsem na Winery už celkově tak jako zvyklá, takže... Je to pro mě nejlepší místečko, i když tady je to moc hezký, ale prostě já radši to... Ježiš, tu je krásný! A pak mi neříkejte, že to nejde. Proč mi to zase padá na 3 FPSka? Tak jo, už by to snad mělo být v pohodě, ale neskutečně mě to zlobí dneska. Nemám pojetí proč, ale vůbec můj kámoš nespolepracuje a asi je to hodně z důvodu, že můj počítač dost odchází. Už prostě... je starý dost a fakt je potřeba, aby jsem už koupila ten nový počítač, ale to prostě není jen tak, že říct, haha, jdu si koupit počítač, mám prašule a tak, tak to vůbec není, takže ještě musíme počkat, protože nemám dostatečný počet peněz, to za prvý, i když babička říkala, že by mě půjčila, ale já asi moc ani nechci, spíš bych se na to chtěla jako sama. No a... pak ještě ten počítač hlavně složit, jo. Takže to je taky další taká základní věc. A pojďme už to dokončit. To je všechno teda, nebo? Oh. Dobře. Máme teda ještě něco dělat, nebo už je to všechno? To je to. A máme tady další? Nemáme, takže to už bylo všechno. Fakt jsem se teď trápila s posledními 5 minutami, že mi to nešlo natočit. OK. Nevadí. Teda myslím, že to tak je. Asi jo. Je to tak? Dobrý, on. Dobrý, OK. Asi to je všechno, co jsem tak teda pochopila. A jo. Tak ještě se kouknu, jestli náhodou tady fakt nic není. A na tabuli taky ne, možná druhý den, jakože se máme jít postarat tady o toho prdíka malinkýho. Jo, takže to bude asi všechno.
Tak ty aktualky byly takový zajímavý, prostě budování ty farmy a tak. Celkově se mi tady ta oblast, řekněme, nebo tady to místečko teď o dost líbí. A myslím si, že s tímhletím měli počkat, prostě oni vydali Southhoof, kde prostě bylo pár domečků, tam Hermit, tady nějaký ten monument a Decid, pak ještě pár skal a jako základ dobrý, ale prostě podle mě si měli počkat, jak tady je teďko tady ten krásný ranch, že tohle mělo být prostě jakoby mezi prvními aktualizacemi nebo prostě prvními questami, že prostě postaví ten ranch. Že jo, ta rodina sem jakoby připlula a tak, co jako koně ještě neměli a já nevím, tak najednou se tady zase jako zjevil opuštěný ranč a tak netuším, mohlo to být možná, že poskládaný líp, ale každopádně to, že to přidali teďkon, tak je taky moc super, protože se jim to povedlo, si myslím, a vypadá to dost dobře. No, jo, dejte mi názor váš, jak vás bavili tady to aktuálky, mě fakt hodně. A já se tady s váma rozloučím, děkuju, že jste se na tohle koukali a zatím.